taky? Tati, a kam uteče tma, když ráno vyjde slunce? Uteče? Podívej, to máš asi tak. Naše země se neustále otáčí. Nastavuje tak slunci po každé jinou část své tváře. Takže když má jednu osvětlenou, musí tu druhou ponechat v temnotě. Světlo a tma. A to je den a noc. A tak je to pořád. Ten středa je prázdnej. A ty jste nevěděl? Pojď. Tati, ona neutíká. Ona se vždycky jenom schová. Tati, a kdo namaloval tohle? Jeden velký strejda, který se nebojí tmy. A proč to namaloval takhle? Když se ho nacisti nedávno zeptali, jestli maloval tenhle obraz, odpověděli mne a ne. Tohle to jste udělali vy. Rožere! Doufám, že už si všechno zalila. Nebo chceš snad vyplavit byt? Je čas. Budeme ho muset probudit. Ti raději ty, já bych... Vždycky si ho budila ty. Já prostě nevím, jak se takovéhle věci vysvětlují dětem. Kdybychom tak mohli někam odjet. Někam daleko na venkov, ztratit se tam. Utíkat? A kam? Myslíš, že pro člověka existuje vůbec nějaké místo, kam by mohl utéct? Já vím.
Měl bys myslet alespoň na Rogera. Vstávej. Rogere. Vstávej. Tak brzo. A kam jdeme? Dneska musíš vstát dřív. Ty nikam. Zůstaneš doma. Mami, a proč si vzala táta ten kabát, co něm chodí na ryby? Umí se pořádně. A jak ty se divně učesala? Nejsi hezká. No tak. A kde jsi našla tyhle šaty? Vytěsni si raději zuby a už se nevyptávej. Tím ale nikomu nepomůžeš. Jsou to taky lidi. A jde přece o dítě. Co to je? Našli přece nosí jenom holky. To nevadí. Teď je začnou nosit i muži. Podívej se. Takhle. Tahle páska, to je odznak klubu, do kterého jsem se zapsal. Přihlásil jsem tam i tebe a maminku, abychom byli pořád spolu. A tobě koupím žlutý balonek a mamince žluté punčochy. Do dneška jsme vlastně doma nic žlutého neměli, dokonce i tyhle rámečky. Jsou buď černé nebo fialové. A žlutá, to je přece barva slunce. Tak já nemůžu do toho nového klubu vstoupit. Nemůžeš? Žádní moji kamarádi v něm nejsou. Ale tebe už jsem zapsal. Podívej, doma tu pásku nemusíš nosit, ale když někdo zazvoní, tak si ji radši vezmi. Vždyť je to maličkost. A na ulici? Na ulici to musíš, to je povinnost, to je předpis klubu. A klub ten nesmíš zradit. Zrada, to je to nejhorší. Budeme muset jít, Eriku, je čas. Jsme Židi, rozumíš? Židi. Nečistá, méně cená rasa. A co to je? Proč? Máme trochu křivý a velký nos. A to je dneska ta největší hanba. Zítra si vyberou dlouhé uši nebo ploché nohy. Pamatuješ se na toho strejdu, co se nebojí tmy? Pamatuju. Šáhla jsem mu na zoubek, polekal se holoubek, ty máš nějaký černý, divný v oči, třese se mi žaloudek. Šáhla jsem mu na svaly, on se rychle odvalí, s tebou chlapče někdo užije si, až tě správně nabalí. Šáhla jsem mu na tváře, vzpomněla na faráře, co mi dává v létě rozhřešení za mý hříšky na jaře. Za mý hříšky na jaře.
Počkejte. Žena se širšími čelistmi, vybočením lícních kostí a s výrazným čelním rozšířením. A s velice silnými boky a mírnou deviací páteře. Soudě podle všeho jedná se o osobu původu semického. Vaše žena přece už rodila. Máte syna nebo dceru? Syna. Takže vaše žena nám tady lhala, tvrdila, že jste bezdětní. Ostatně i to si zapíšeme. Víte, pane profesore, nám se nesmí lhát. Lež to je hřích, za který se draze platí, pane profesore. Pochopte nás přece, vždyť je to ještě dítě. Židovské. Za pravdu se platí ještě dráž. Dobrý den, Jean-Baptiste Kirchner, hudební umělec. No co je, co na nás tak koukáte, člověče? Víte, pane doktore, nejraději hraju Richarda Wagnera. Oni ti Mendelsonové sice nejsou špatný, ale Wagner je přece jenom Wagner. Abychom pro něho opravdu něco našli tam na venkově. On pochopí, že by to bylo pro něho ještě horší. Jenom mu to musíme pořádně vysvětlit. Nepochopí, nic nemůže pochopit. Proč jen týdáře musí mít s námi děti? Všichni nemají velké nosy. Nejlepší bude sundat všechny. Tati, opravil jsem všechny nosy. Viděl jsem. Ten tvůj ale obrovský. Teče?
To máš asi tak. Naše země se neustále otáčí a nastavuje slunci po každé jinou část své tváře. Takže když má jednu osvětlenou, musí tu druhou ponechat v temnotě. Světlo a tma. A to je den a noc. A tak je to pořád.